Firmy se bojí, lidé neví, co bude a děsí se každých dnů, které přichází. A my přicházíme s tím, že se nám ta situace nelíbí. Dáváme to najevo od počátku letošního roku. A vidíte, že Česká republika se nachází v podstatě na tom jedná z nejhorších. 17,3% nebo také 17,5%, záleží jen podle metodiky, jak byla počítána. Průměr Evropy je 9,8%. Třeba země některé kolem nás, jako je Německo, vidíte, že mělo 8,5%. A proč ten důvod je? No protože jsme to tak, bohužel, z velké části nechali běžet. V žádném případě se nedá říct, že česká vláda bojovala inflací. Ale ještě trošku blíže k té inflaci. Tady vidíte, jak nám inflace rostla. Vidíte na grafu, že ta největší dynamika začala už v 7. měsíci roku 2021, to znamená za minulé vlády, a pokračovala dále. A teď jsme v inflaci, které se říká pádivá. A pro příští rok dalších 10%, 9,5%, 10%. To znamená, že na tu současnou cenovou hladinu ještě vzroste o další 10%. Prosím, ano, kdo by chtěl hodně říkat o tom, že bude nižší inflace, ano, nebude 16,5%, ale 10%. Ale fakticky budou ceny celkové vyjádření o další 10% vyšší. V České republice platíme za elektřinu reálně 4x více než ve Švýcarsku. Ve Francii našli 120 nejčastěji kupovaných výrobků a ty přísně zregulovali. Inflace ve Francii asi 7,5%. Dovolte mi zevšeobecnit ty kroky, které používají jiné vlády. Opatření daňového charakteru, například snížení DPH nebo spotřební daně. Ale když jim to začne pracovat s DPH, tak si taky pohlídejte, aby nedošlo k tomu, že jenom zroste zisk a klesne DPH. My chceme klesnout DPH zároveň s poklesem cen. Dále opatření cenově regulatorního charakteru, například zastropování cen nebo stanovení její maximální výše. Opatření v podobě sociální podpory, opatření na podporu firem s návazností na pandemické opatření nebo nově zavedené podpůrné mechanismy. Možnost úředně stanovit ceny, možnost stanovit maximální ceny, pevné ceny, minimální ceny, maximální rozsah možného zvýšení cen v daném období, maximální podíl, v němž je možno promítnout do ceny zvýšení cen určených vstupů, závazný postup při tvorbě ceny, včetně stanovení přiměřeného zisku a cenové moratorium. Prostě vládo, udělá si obrovskou chybu a je to jenom na vás. Na nikom jiném a nevymlouvejte se. Tak to vypadá situace ve mzdách a v platech. Tady vidíte, že sice nominálně mzdy porostou, ale reálně výrazně klesnou. Vážená vládo, přijďte co nejrychleji s navýšením minimální mzdy, protože my opravdu nemáme už kam. A ti lidé, kteří dělají za minimální mzdu a málo jim není, je více než 100 000, tak ti musí odvést poctivou práci. Toto je poměr české čisté minimální mzdy k hranici chudoby pro jednotlivce. Co to znamená? Že ten zaměstnanec v České republice, který pracuje za minimální mzdu, je takzvaná pracující chudoba. Vážení, 21. století. Česká republika není chudá země a české firmy nejsou chudé firmy. To neznamená, že nemají problémy, nemají potíže. Ale být v situaci, že vlastní zaměstnanci jsou pracující chudoba, když mají minimální mzdu, je ostudné a udělejte s tím konečně něco.